Jerry Miss Jackson. Ahoj, ahoj, dámy a pánové, já vás vítám opět u dalšího dílu Call of Duty série. Která teda jako prošla spoustou věcí, mimo jiné i mojí neschopností. Jo, dík. A momentálně se nacházíme na autě nějakým. Super, takže jsem to netrefil. Jo, díky. Pojď. Dobrý, teď se mi to povedlo trefit. Třebu přebít, pojď. Dobrý je, že jsme skoro na konci téhle části kampaně. A oni jsou skoro neschopní dokoliv trefit, teda já taky. Ty kulky kolem mě lítají. Ale... co kolem mě nelítá, jsou náckové. A to je hlavní. Nácky se střelit. Nácky se střelit. Jak úkol nesplněn? Zabraň nepříteli překročit most. Mhm. OK. Jo, vím, co mám dělat, no. Dobře, teďka teda vím, že budu tady čekat. Já už jsem tu misi dlouho nedělal, naposledy jsem se snažil ji udělat a nějak to, no, nevyšlo. Respektive ono to vyšlo. Problém byl v tom, zatraceně v tom, že se to, že video z toho nevydrželo, respektive nefungovalo. Dobrý, hodili granát, ale to nevadí. Musím nepříteli zabránit překročit most. Fajn. Je úžasný, jak neschopní fakt jsou, protože na ní mě fakt nejsou schopní trefit. Vedle. To střílej jak po minutí, ale nejsou schopni mě trefit. Dobře. Zastavili se. Tamhle jeden, a ten dostal hlavičku. Sakra, ten je rychlej. Rychle přebí to. Dobrý, zakempil to. Chudák si právě odstřelil výhru. Nebo respektive moji prohru. Sniper dole. Jak tam zůstali stát prostě jen tak. Dobře, máme splněný úkol, jedeme dál. Jede za náma někdo další. Jo. Díky. Ale tyhle ty se střelit, to bude těžký. Já jaký mám se střelit, když jsou tam hore? Bude za náma ještě... jo, za náma byl ještě někdo. Mhm. Kolik jich ještě máš, kámo? Kolik z nich sebou vůbec vzal? God. Trefa. Dobře, náklaďák je dole. Lékárnička. Střílejte si jak... střílejte jak si chcete, ale... vaše ani vypůjdete. Poslední Panzerfaust? Chci vzít! Vedle. Já jsem taky tak krásně neschopný něco trefit. Něco trefit? Fajn. Ten už nedojede nikam. Kam, když se tu vybourá. Paráda.
Jo, vezmu. Tak to jsem netrefil absolutně. Krásně stojíš, úžasně, akorát, že bys, no, dobře, takže on má Panzerfausta taky. Skvělý. Dobře, jsem to netrefil nějak. Pokus číslo 2. Tybo, já jsem neschopný to trefit. No, dobrý. Nevyhodili nás zatím do vzduchu, řekl bych, že to je úspěch. OK, tohle to byla pěkná trefa, to se mi povedlo. Kde jsou? Nahoře jsou, ne? No, tak to nemá smysl, aby po mně stříleli. A ty mě tady budeš ještě, no doufám, že nebudeš právě nějak buzerovat. Tak jo. Mhm. Díky, poslední Panzerfaust. Dobrý, netrefil jsem s tím vůbec nic. Lékárnička. Tyhle, já se snažím, tam přebíjím, kámo. Tu jsem mi sestřelil pěkně. Ty vole, mě se střelí. Ještě mi tam bude dávat ruku před obličej. Tady Waters, nebo jak se jmenuje. A, dobrý, teď se mi to povedlo trefit. On se tady, no na ní nedojde. Čekat, když je vyřadím už teďka, no to bych je musel trefit první. OK, teď se někdy dám naprosto perfektní ránu a někdy netrefím absolutně nic. Prostě jak se tý hře chce, jako chápu, je stará 2003. Na druhou stranu, i u Wolfa 2001, Return to Castle Wolfenstein, byly jasně daný pravidla. Byly jasně daný pravidla a dělali to lidi z Activisionu. Dělali to ti stejní lidi. Je to na tom vidět, ta grafika je si víc než podobná. Akorát Call of Duty je přece jenom známější značka momentálně, možná i vždycky byla, než Wolfenstein, vždycky ne, ale od chvíle, kdy vyšla tady ta první hra, která to odstartovala. Protože ve Wolfensteinovi jste stejně měli jednoho hrdinu, který sám šel do toho, zatímco tady prostě máte fakt jako válku. Takže toto mělo být spíš realističtější než Wolfenstein. A díky. Pěkně. Přebíj to. Tě pálím. To pálím jak cigaretu, jednu za druhou. Bo já to netrefím. A mě musíme přežít. Dobrý. Au, au, au. Žádný lékárničky? To je smutný. Je hodně smutný. Zvládli jsme to? Řekni, zvládli jsme to? OK. Můžeme se přikročit? Jo, máme lékárničku, fajné. Kam to... Jedem? OK, zvládli jsme to. Paráda. Další myše. Další myše, co pak tam je? Jo, to je vlastně letiště. Letiště není jedna z mých nejoblíbenějších, ale taky nejméně oblíbených misí.
Vůbec nejhorší pro mě byla prostě ta mise s mostem, která byla zatraceně otravná a nevedla vůbec ničemu. Zatraceně. Neodpaluj to, neodpaluj to, dobrý. OK, životu máme dost, což mě překvapuje, že obvykle už jsem tady měl málo životu. Kde jsou? Ale nevidím. Je tady jeden. Tak, já jdu sem, protože to je potřeba a musíme se střelovat ty letadla. A vy mě nekryjete vůbec, hoši. Mám se střelovat letadla? Jak mám se střelovat letadla, když mě nekryjete, to nemám tušení. Jedno letadlo? Pojď. Druhý letadlo. Dobře. Dobře. Teďka toto, dobrý. Jedno. Druhý. Prosím, trefo, trefo, trefo. Třetí. Dobrý. Tyhle, kdyby nebyli tak neschopní, tak by se mi ty letadla sestřelovaly daleko jednodušejci, že takhle jsem tady pod neustálou palbou. No, byl těsný. Takže tamhle to bude první, tamhle to bude první. Teďka rychle přetočit sem, tak tref to, ještě tamhle to. No tak. No tak, uf, to bylo těsný. No tak, hoši, tomhle z tomu říkáte krytí? Já tady chcípnu. Já tady chcípnu! A nebudu na to potřebovat žádný štuky. OK, spíš tamhle to. Dobře, teďka tamhle to. Tamhle. No jasně. Cože celý? Já to tady přežívám jak největší mástr. Střílej tady do mě ze všech stran. A co? Jaká je odměna? No, zastřeli mě na poslední chvíli. Dobře, letadla jsem teďka nestihl. Dobře. Zastřelit nákladák. Ideálně ještě předtím, než stihnou vystoupit. Chci střelit letadla. Doufám, že si s tím hoši poradějí, protože tohle dokáže být pěkně otravný. Proč to dokáže být pěkně otravný? No, protože já jsem tady absolutně bez jakýhokoliv krytí. Tak jo, další jsou tamhle. Respektive oni mi mají dělat krytí a oni mě pořádně nekryjou. Teď já tady můžu chytnout kulku každou chvíli. A vy víte, jaký je problém, když v téhle době něco chytáte. Tady nemáte chytnout vůbec nic. Ani kulku, ani covida, ani nic jiného. Já můžu být rád, to, čím to mám sestřelit, je tak velký. Fakt, já můžu být fakt jenom rád za to, že to je tak velký. Že kdyby to bylo menší, tak už jsem dávno mrtvej, protože tohle je jediný krytí, který tu fakt mám. Který tu doopravdy mám. Ještě bude jedna štuka, ne? No já bych rád. Tak mě kryjte pro boha, hoši. Nebo já tu umřu.
Teďka tamhleto. Teď tamhleto. Naposledy tamhleto letadlo, výborně. Já na to letadlo nechci střílet, no tak... OK. No tak. Prosím. Hell yes! A tohle je poslední mise. Poslední mise tady za Evance. Price a Waters, no jasně, takže zase budou mít blbý keci. Já, hamburger, kdyby to bylo, zatleskám, jenže myslím, že to tam není. Nemůžeme si popovídat hoši ani, nemůžeme, evidentně ne. Tak nic. Jinak ke hře existuje dubbing český, který dělal Phoenix pro dubbing, ale já jsem si říkal, že by to nebylo ono. Že by to chtělo ten anglický s českýma titulkama, tak doufám, že se nezlobíte. Byť po takový dlouhý době, co mám natočených 8-9 dílů, který vlastně prvních 7 bylo po každý misi zvlášť. Co nám signalizujou? Signalizujou nám něco? Musíme se střelit tady tenhle ten křížník se střelit, no, my ho nebudeme se střelovat, my se ho prostě potřebujeme, my ho potřebujeme se zbavit. A moje němčina je bezchybná, stejně jako logika té záporné postavy v Jarobot. Mhm. Pane Price, můžete jít rychlejš? Dürfte ich wohl ihre Papiere sehen? Wo ist Fregattenkapitän Schmidt? Er musste zu einem dringenden Treffen mit Admiral Dönitz. Alles in Ordnung. Willkommen an Bord. Ty mě popoháníš, ale já jsem tady rychlejší než ty. Kdybych si pamatoval, kam jdeš, tak bych to třeba jako zmákl dřív, než tam vůbec dojdeš. Tak tady někde se jde nahoru, ne? No jistě. Kde seš? Hej, kapošu, kde seš? Tobě to zas trvá. Ještě ho potřebujem, pak se si klidně chcípne, ale teď ho ještě potřebujem, my neumíme tak dobře německy. Jak čekají, než dojde. To je hezký od vás. Náckové. Dürfte ich wohl ihre Papiere mal sehen? Ich muss das überprüfen. Einen Moment bitte. Ich habe einen Offizier hier. Er sagt, er habe Papiere. Hallo? Hallo? Grab a weapon and explosives, quick.
Já, MP4 dá. Praj si. Já potřebuju... Já chci spíš MP40. Můžu se podívat na ty papíry? Čekat, karabina. To nevypadá jako my. Co jsi jim to dal za papíry, prosím tě, Pricey? MP4 se hodí. O, tam byl jediný náboj. Můžu být rád, že vůbec žiju. Au. Pojď. Chci to s tebou rozdám jako... Jako muž se snáckem. Dobře. Pricey. Dobrý, už jsem si říkal, jestli nebude střílet do mě. Ale potřebuji tady dát víc těch výbušnin, ne? Au, au, au. Jsem mi dal jenom na to jedno místo, tak... Kam? Kam ještě? Komu jste? Skudy? Aha, tady. Není vás tu nějak moc? Teď bych měl jít... ...někam... ...asi nahoru. Tady jsou hlavice. Já jsem ale hlavička, když vidím hlavice. Že někud má tady se dá jít nahoru asi zase, co? Jo, asi tudy má, když tu vidím z kopčáky. Jsem si říkal, nehodil tam někdo náhodou granát. Akorát škoda, že neřvali granáty. I'll try throwing grenades for ya. To je jeden. To je druhý. Takový dojem, že nějaký nahoře. Ale to je možná jenom můj dojem. Zatím jsou všichni dole. Tak jo, on je vážně nahoře. Hezky se proletěl. Oh shit. To on se mi nepovedlo. Já jsem nestihl zareagovat. Teoreticky bych je tu nemusel všechny vystřílet, ale... Oni vybouchnou stejně, tak jako tak, že jo. Ale... Možná chci, pojď. Ukážu ti, co dělá moje choť. Tak kdybych nějakou měl. Možná Evans má teda. Co já vím. Třeba jeho život není tak... zbytečný, aby neměl. Choť neznamená, že nemám přítelkyni, jo, mimochodem. Jen nemám choť, manželku. Au. Na druhou stranu, vám by se chtělo ve 22 seženit, dávat? Možná jo, někomu možná jo. Tak to natí dolů. OK. Dostali to.
Dostali to jak holka, každý měsíc dostane své dny. To já mám dneska vážně jako rektící náladu, jsem chtěl říct. A mám jsem fakt řekl rektální. Mít rektální náladu by bylo velmi zajímavé. Přímě si nedokážu představit, jak by to vypadalo, mít rektální náladu. Ale potřeboval bych nějaký život... Ty? A nějaký i živo já. Oni se tak dlouho byli neschopni mě trefit, až mě pak byli schopni trefit. Wow. Tomu se říká vývoj. Pojď. To je dobrý, když už vím, že tam je. Ale on to přežil. To nebylo v plánu, to jsme si nedomluvili, kámo. Ha. Vlastně teďka musím na můstek, ne? Už jsem si vzpomněl. Už jsem si vzpomněl. Zatraceně, já jsem to měl rozstřílet. Ne se nechat rozstřílet. Jsi tam? Je tam. A už tam není, už letí dolů. Víte, proč mám rád MP40? Proč to je rychlá zbraň? Máte na ní spoustu nábojů, protože vám tady zdarma padají. Jednoduše se s ní míří, jednoduše se ovládá. Nemá ani zbytečně moc velký rozptyl. Je docela dost průrazná na to, že to je jenom sapík, že jo? O, sapík. No je to sapík vlastně. Ne, odkud to přišlo? Hm. To je ten vrcholovec jsem chtěl říct. Akorát, že mě to furt nejde, já tady furt chcípám. Kde seš? Dobře. Je tamhle ten. Ježiši. Zrovna teď musím přebíjet. Zrovna teď. Že má životy. Děkuji. A že bych vylez nahoru za kámošem. Asi nemůžu počítat s tím, že by po mně nestříleli, ale... Aspoň jsem ho mohl sestřelit. Žije? Ještě žije. Už nežije. Tak. Dolu. Jako jde to i rychlejš. Ale obávám se, že by mě to zabilo. Kde seš? Parchante. Parchante náckovskej. Zapomeň, že si tu vezmeš. Tu zbraň. Můžeš si tu vzít maximálně tak... Svoji... Jak je německý přítelkyně? Já nemám tušení. Nebo teoreticky si můžeš vzít svoji... Muty, svoji maminku. Jo, on je tu furt ten druhý, já furt zapomínám. Takovej kreten já jsem. A já to budu opakovat tak dlouho, dokud se nepoučím, že tam je ještě druhý. Teďka se střelí toho nahoře. Teď se střelí v toho tamhle. Mezitím přijde druhý tamhle. On furt zvírá. No vidím tu hlavu. Co mi ji nedaří trefit. Dobrý, už. Tady je tam ten druhý.
týpek nahoře. Nevím, o co se snaží. Asi mě vyprovokovat. O to jim tady asi... Ne. Dobře, já tady zakempenej čkat. To je dobrá pozice pro karabinu. Už vím, že to není ostřelovačka, na druhou stranu funguje to podobně. One shot, one kill. Takzvaně. Jo, tu hlavičku mi tam neměl nastavovat. Kde? Tam jeden přežil a ten mě prostě spraží takovou salvou, že já to nepřežiju zase pro změnu. Dobře, teď ten nahoře. Teď tamhle ten. Teď tenhle ten. Teď tam nahoře by mohl být už druhej. Tak ne, ještě ne. Už tam je. Dobře, ten je dole. Ne, mně to furt nejde. Není těžká mise. Tohle je lehčí mise, než to letiště. Ale to letiště jsem dal v pohodě, zatímco toto mi trvá. A nejde. Tam se na letiště snad na druhý pokus. Fakt je strašný. Se cítím fakt blbě, že mi to nejde. Protože toto by mělo být easy. Fajn. Vím, že tam nahoře je jeden, zase už. Kdyby to chtělo se střelit. Snažíš se pěkně, ale nějak se ti to nedaří, oku. No tak, nastav tu hlavičku. Ty vole, on měl prásknout. Dobrý, naštěstí je docela neschopnej. Fajn. Máš lékárničku? Nemá. Ten je zase neschopnej, dobrý. Toto je ještě doba, kdy Call of Duty nebylo celý naskriptovaný. Ty vole. Jakože žiješ? Tak. Dobrý, teď už nežije. Teď si musím dát bacha. Netuším, kam se jde tady. A netuším, kdo tady střílí. A do čeho. Tak jo. Teďka... Ne. Ne, znovu už ne. Blížením vpřed to ti jaké nepomůže. Teďka počkám na toho, co je nahoře. Tak asi nepočkám. Kde je? No, kromě toho, že jsi neschopnej, tak vedle.
Tak, teď mám dost životu. OK. Now I'm ready. Tyjo, kdyby tohle bylo CS-ko, tak ho dobudám nožem, ale tohle CS-ko není. To je CODčko. Tak. Jsem byl připravený. Chcípáku. Pojď. Je kapo. Ty vole, ne. Já umřu na kapitánovi. Tentokrát. Čím více snažím, tím méně mi to jde. Tak se nebudu snažit, prostě to jen tak nějak odehraju. Dám druhej už nahoře. Druhej tady. Máš lékárničku? Děkan. Čermák, kdybyste se náhodou ptali. Tak. Překvapko. Nikde nikdo. Wow, teď to jde pěkně. Říkám, přestanu se snažit, ale to půjde. Kapitán ještě žije. Tak počkat. S ním uděláme krátký proces. No s kapitánem je ono. Tak. A lékárnička. Můžeme opustit loď? Abandon ship, teda abandon ship můžeme udělat? Fajn. Takže ještě musím opatro níž. Asi. Nebo o dvě. Ale kolik těch nácků tu je, to nemám tušení. Čekat, tady? Kdy se někde dalo jít, ano. OK. Ještě si musím prostřídat cestu z lodi ven. Ty vole, on žije. Tak. A nemusím je vystřídat všechny, říkám, ta loď by bouchne. Jako začal se skrýt teda v pravou chvíli, kámo. Let's go! Dámy a pánové, mám to za sebou. A myslím, že to pro dnešní díl Call of Duty stačilo. Protože další, pokud se nepletu, další začneme část za Rusy. Za Sověty teda, pardon. A to bude docela vtipný, takže to si necháme na příště. Já doufám, že jste si to užili. Ano, přesně tak.
komunistická hvězda. A budu se na vás těšit tedy zase u dalšího videa. Zatím se mějte a ahoj.